Ahoj a vítejte u dalšího videa a v dnešním videu si ukážeme, jak spustit nové mise, které se nachází v GTA Online. Rockstaři přidali do online 6 nových misí. Abyste je mohli spustit, tak musíte vlastnit Avenger, ale nebojte, pokud nevlastníte Facility nebo Hangar, tak si ten Avenger stejně můžete koupit. A pokud už vlastníte Avenger, tak teď stačí jenom do Warstocku a musíte se dokoupit nový upgrade, který se jmenuje Operation Terminal a stojí 1 450 000. A teď, pokud jste v Avengerovi, tak stačí jenom k tomuhle terminálu. Nalevo můžete vidět logo Meriwether, a to jsou ty hlavní kontakt mise, je jich dohromady 6 a můžete hrát solo nebo až ve 4 lidech. A vpravo můžete vidět Los Santos Angels a tam můžete spouštět takový random mise a podobný mise k tomuhle se nachází v Agency. To jsou takový ty menší kontrakty, ale spíš hrajte ty mise nalevo, protože ty mise vám odemykají trade price. Pokud jste sledovali stream, tak určitě doporučuji vzít kamaráda, protože ty mise jsou jako opravdu těžký. Já jsem na streamu skončil u třetí mise a pak jsem to musel vypnout, abych vůbec stihl nadabovat nějaký video. Ale to je zatím vše, určitě dneska snad budou ještě vycházet nějaký další video. Ale já doufám, že se vám dnešní video líbilo, byl psát za like, odběr, komentář a nějaký to sdílení. A pokud mě chcete podpořit, tak se můžete stát členem, jako je Bigomý Aleš a Jakub. A pak dále Kukis, Pegasus, August, Hluk Lukáš a Jonáš Lambda. Díky omis, mějte se a ahoj.